Tak jo, jsem zpátky. Doufám, že se to trochu spravilo. Nevím, co mě to chytlo najednou, prostě jsem úplně ztratil hlas, uvidíme, jestli to tam dám nebo nedám. Ale jo, asi dám, ať nejsou zase nějaké problémy s tím, že prostě to vypadá blbě, když najednou střihnu. Až takhle, ale prostě úplně jsem šel do háje, úplně jsem ztratil. Tam je medvěd. Není. Jaká škoda. Tak, tady se zase vydrápem nahoru. Když uvidíte nějaký kopec, na který se dá vyjít, tak tam určitě vyjděte, protože je to možná lokace bunkru. A to je špatně, když zahodíte příležitost podívat se do bunkru. Tak, ale tady to očividně teda asi není. Já nevím, kde to přesně má být. Já jsem se nikdy na takový ty tutoriály nedíval. Říkám akorát na Coast Highway mapu, to je jediný takový cheat, který jsem provedl. Tady tohle mám všechno z vlastních zkušeností a zkušeností lidí, kteří, s kterými jsem to vlastně hrál. No ale vypadá to teda bledě, já jsem mrknul až tam nahoru, ale silně o tom pochybuju, teď nevím, co to je za hnusný zvuk. Ale jsou minus 4 stupně, takže to je úplně super. Není to zase tak super. Já jsem myslel, že jsou 4 stupně, ale jsou 4 stupně pocitovky. Kdyby byly 4 stupně, tak jsme úplně za vodou, nemusíme nic řešit. Tak a tady ten bunkr teda rozhodně není. Takže půjdeme dolů. Musíme dávat bacha i takhle šikmo svahem. A aby jsme si nezvrkli kotník. A my to teda asi vezmeme tudy. Jestli se potom dá jít nahoru, dá. Výborně. A jestli tady pak nemusíme skákat sebevražedně. Jo, a já už vím, kam jsme došli, tam jsem ani nechtěl dojít, tady je další místo, kde bývá Prima Loot. Další ten posed. A taková oklika vlastně, kterou se sem dá jít. Jsou tady králíci, takže bychom mohli strefit králíka jednoho nebo dva, protože jednak si na tom natrénovat tu střelbu a au, utíkají jako rádi docela. Pojď ještě kousek. Strašně utíkají, to je špatný. Jo, jsou tu šípky, to je skvělý, ale mrkneme se nejdřív sem. Pajcer. Přesada na čištění, pušky, to je úplně super. To je úplně parádní věc, ještě že jsme to našli, tím pádem naše puška vydrží mnohem déle. Nevím, jak tady to budou, to jsou vlastně jenom textury, tady ty vyjedené věci, takže toho se asi nenajíme. Tak, šipkový čaj je dobrý, ten je na jako přírodní lék proti bolesti, ale jeho nevýhodou je teda, že na jeden čaj potřebujete 20 šípků, takže to, co jsme tady vlastně nazbírali, tak je na stěží na dva čaje. Tuším, že ani ne. I když já neumím teďka počítat, tak se mrknu. Jo, je to na dva čaje. No, takže to je na dva čaje, takže nic moc, no. Vemu si tady tenhle bazmek. A moment, já se chci mrknout, kolik jsme vlastně ztratili tím, že jsme trefili toho vlka. Vydržitého šípu. No a dosti teda, dosti. Takže asi nebudu si zatím hrát tím, že střílím králíčky, protože přece jenom je to náš jediný šíp a zatím se nám ještě nevysušily ty zatracený ony, ty zatracený větévky, co jsme pozbírali, a chtěl by to najít nějaký další, protože jich tam zatím moc nemáme. Myslím jenom 5 kousků. No, takže já to zatím nebudu pokoušet, tady je zase nějaká jeskyně, tuším, protože vím, že tam se jde ven, nebo ven prostě k přehradě. Jo, tohle je ta Alanova jeskyně, s kterou jsme si to minule spletli, ale není v ní absolutně nic. Takže mimochodem, když Ježíš kudma se sem leze, tady odbočíte vlastně, když jdete podle toho potoka, co napájí jezero, tak a budete se hodně tlačit k pravé straně, ano, k pravé straně, tak
tak tady na toto narazíte. Na odbočku sem, tam, která vás sem vlastně dovede. Taky jsem dlouho o této lokaci nevěděl, fakt hodně dlouho. Ale bývá tu dobrý loot, jak jste mohli vidět, že jo. Sada na čištění zbraní, to není vůbec k zahození. Tak a tady jednak by měla být spousta provazovky, což není. A jednak další místo, kde by mohl být bunkr. Tady nahoře na tom kopečku, přímo tam jak ukazuju, tam si a vyběhnem, takhle si to dá vylíst. Tam už jsem to našel snad dvakrát, tam je velká pravděpodobnost, ale v tom bunkru bývá většinou jenom topivo, který je těžký, špatně se tam dostává a tak. Doufám, že tady bude vlk, to by bylo úplně geniální. Ještě tady pod tím mostem, a když budete tady prohledávat a spawnete se někde poblíž toho mostu, tak se vždycky jděte podívat pod něj. Já myslím, že jsem tam taky šel v prvním díle, ale nejsem si tím úplně jistý, takže tam a půjdu. Protože tam bývá ohniště s... No já vím, že bychom měli někam zalíst. A... Chci to dopovědět. A... No a bývá tam právě nějaký loot a taky je tam dost velká pravděpodobnost, že tam je puška. Je to, já nevím, jedna ze tří her, tam opravdu puška je. Ale je to teda snad poprvé, co se mně stalo, že jsem v jedné hře našel dvě pušky. Myslím teda jako na jedné lokaci, to znamená na Mr. Lake. Samozřejmě, abych našel dvě pušky na dvou lokacích, tím myslím teda jako třeba na jednu na Mr. Lake, další na Coastal Highway, tak to není nic divného. To je zcela běžný, ale to se mi... Asi už někdy jo, ale dlouho už se mi to nestalo. A přemýšlím fakt, jestli mám tuhle, ale asi si ji nechám, protože zatím fakt v dobré kondici a ty čističe na tu zbraň nám nevydržou do nekonečna. I když s momentálním počtem nábojů asi není problém. Tak a já teď přesně nevím, kde to je. Sakra fix, toto není pravda. To se nám teda povedlo. Tak to je baštízna teda. A on by měl být asi někde tady ten bunkr, takže toho necháme a půjdeme. Aha, my tady už nemáme, my to musíme slíst tady. S tím, co uděláme s tím kotníkem, no asi nic momentálně, protože sprintovat nepotřebujeme a budeme prohledávat tu přehradu, že to nějak bude muset přežít, no. Valíme teda ještě pod ten most, no, zhruba jedna hodina denního světla, tak to vyšlo ještě pěkně, tak se mrkneme ještě na jedno místo, kde bývá, tam přesně vím, kde to je. Dokonale a přesně vím, kde to je, protože jsem to tam mnohokrát našel, tady už je to dlouho, co jsem to tady našel, takže už si to fakt nepamatuju a oni to verzi od verze malinko mění, tu lokaci. Že to není přímo, jako furt je to ta oblast, ale není to přímo v tom bodě daným. Nebo častokrát to změňujou. Takže z toho důvodu to takhle jako tápu, kde to je. A taky si nemůžete být jistí, jestli to tu není, nebo jestli to přesunuli, takže takhle. Nic, půjdeme se mrknout ještě na tu poslední, co jsem chtěl. A... Já vím, že tě to bolí, moment, co musíme udělat pro léčení. První pomoc. A 4 hodiny odpočinek, jo, tak to je v pohodě. 4 hodinky se musíme položit tak jako tak, ale je pravda, že tady v přehradě není kde hlavu složit a my jsme si nevzali spacák. To jsme udělali chybu, velkou chybu. Možná si říkáte, kam to jdu, že jdu na nakladiště, ale jo, chci se mít. Tady totiž hned odbočíme. Hned tady zatím. A tam by měl být další možná lokace bunkru. Pokud by tam byl bunkr, tak by to bylo úplně skvělý, protože bychom se tam mohli odpočinout a až ráno vyrazit na průzkum té...
zatracené přehrady, protože je tam postel, že jo. Takže tam je jelen, no ale teď už pro něho nepůjdu. Teď by se to fakt strašně hodilo, kdyby tam byl ten bunkr, strašně. Tak držte všechny palce, ať tam je. A hlavně tam není vlk, protože teď nemůžeme běžet, takže by se nám blbě lovil i tím lukem. Fléry používat nechci. Tak. Mělo by to být tamhle až ještě kousek u těch kamenů zase. Tak držte palce, prosím vás, je tady je březový odrostek, ten si vemem, těch totiž není nikdy dost. A oni se spavnují tak jakože náhodně, nenáhodně. To jsou oblasti, v kterých bývají. Ale kde přesně to je náhoda. Nebo zas mají v každé té oblasti víc možných míst, kde můžou být. Tak. Čerstvý březový odrostek. Jo, má žízeň, tak se napijem. Napijem se a dojíme vlka. Ať toho nemusíme s sebou tolik tahat. Jo, vidíte, ráno jsme to ulovili a večer je to snězený, takže to je takový lov, nelov. Jo, vlastně stačí nám to na to, aby jsme přežili noc, ale nic víc. Proč se nebojím, že umřem hlady, nechci se vracet, protože v té přehradě je vždycky nějaký jídlo. Jo, neříkám, že je tam mnoho, ale dostatek na to, abyste přežili to, tu dobu, co tam to prohledáváte a ještě chvilku díl. Takže o to se nemusíme bát. Tyjo, ať tady ten bunkr je. To by se fakt šiklo strašně moc, ale není, očividně ne. Já myslím, že je tady v tom zákoutí vždycky. Tím pádem ne, není tu. Není tu, není tu. A to je špatný, to je špatný. Takže budu muset skočit do té přehrady. Ale teď si nejsem jistý, tam možná fakt postel je tam vzadu teďka, že ho tam přidali, ale nejsem si jistý. Nebývávala tam, nikdy tam nebyla. No a vzhledem k tomu, že teda půjdeme do té přehrady, tak se teda první pomoc ošetříme takhle. Jo a my jsme teda docela v háji, protože my máme strašně málo života. My jsme tady pomrzli docela. To je nepříjemný, toho jsem si nevšiml, že mrznem. To je špatný, to je špatný. Musíme se tam rychle přesunout do té přehrady, nebo že bychom... Ale jo, my asi kašleme na přehradu a půjdeme tamhle vyspat se do těch dřevorubeckých chatek. A jdeme ještě zkusit fakt ulovit toho jelena, nějaký to, nějakou tu energii máme. Takže opět nepůjdeme do... opět nepůjdeme... Tam, kam jsme původně plánovali, ale tak, což už. My se teďka půjdeme ohřát a pokud trefíme toho zatraceného jelena, tak, ale přibližujeme se k němu zezadu, tak to by možná mohlo vyjít. Ale my jsme teda jak... Kde je? Slyším nějakého jelena. Tak, pojď. My teda začínáme docela brutálním způsobem mrznout. Jo, teď je za tím, za stromem. Ne, fuck, sakra. Toho nemáme šanci dohnat. Tak to nevím, jak to budeme dělat. No, on mizí tam někam úplně dopryč, tak to je špatný, to je špatný. A my teda půjdeme tady. Ale ne, tady je vlk. Tady je vlk, tak to je špatný. To je hodně špatný. Ale jdem se sem prostě vyspat. A jo, on tady zalízá za ty trailery. Takže tady prostě do jednoho skočím dřív, než na nás stihne zaútočit. Pojď sem, honem. Tak, výborně. Vlk ostrouhal mrkvičku. Výborně, už nemrznem, tak to je skvělý. Ale nic tu teda není.
My si teda něco vyhodíme, co nesem s sebou, protože jsme strašně přetížení. Výborně. A jdem si dát šlofík a... kolik máme všeho? Máme hlad. Máme hlad a to není dobrý. Takže ráno se tady ještě zkusíme poohlídnout a něco polovit, protože by se to na nejvyšší klo, dáme si 8 hodin spánku. Teď to s náma vypadá dost zle. Fakt hodně. Tak ale teď máme kolik? Jo, 100% a jsme dehydratovaní, ne, jenom máme žízeň. To je ta lepší varianta. Tak, napijem se. A jelikož i když ještě není druhý den, tak ještě se tady venku mrknem, jestli není náhodou vlk. Vlk ne, vlka nechci, ale tohle chci, jelena. Tak, vlk vypadá, že nikde, což je ideální. A tamhle je jelen. Ho zkusíme ulovit. My jsme jak fakt rolničky, já zahodím tu lampu. Aspoň to si snad zapamatuju, že to je cestou na to. Kam šel? Jo, tamhle je parháč. A už svítá, už bychom to měli nechat teda, ale... Kde je? Pojď. Já tě fakt strašně moc chci ulovit. Moc bysme to potřebovali, no. Říkám, šiklo by se to jako sůl. To snad trefíme tohle už teda. Takhle blízko jsme se k jelenovi teda ještě snad nikdy nedostali. Pojď sem. Ojojoj. Si to nemůžem stoupnout, to je zlý. Nemůžem. Ach jo. Pojď. Já si fakt nejsem jistý, že ho trefím takhle. No, zalez za stromy, já se ještě víc přiblížím. Zalez, on je za kterým. Jo, za tamtím. Takže se nám za chviličku vynoří tamhle. A snad ho teda trefíme. Chtěl by ho to trefit do hlavy jinak, nebo do srdce. Asi do komory ho zkusíme trefovat. Tak pojď. Pojď jelínku. To si děláte srandu. To ne, takže jinak řečeno prostě měli bychom asi střílet tím tou tečkou přímo na něj, aby jsme ho trefili. Jinak já nevím. Tak a naštěstí se tady zastavil hned. Tak ještě jeden pokus dáme. Nezastavil, sakra. Nic, ale aspoň běží tím směrem, kterým potřebujeme, nebo ne, potřebujeme, ale který je aspoň trochu jakoby na přehradu, ale tam ho už asi nedoženem, tam kam zaběhl. Tam už ho asi nechytíme. No, to už běží úplně dopryč. Tak to není vůbec dobrý. Ježíš, a my se ještě musíme vrátit pro tu lampu. Tak to je ještě lepší. To je ještě lepší. Nic, ale myslím si, že takhle už máme dost velkou naději, pokud se naučím trefovat. A asi to fakt má být tady tím jako křížkem, kam mířím. Mně to tak přijde, že to tam, jak jsem nad něho nadsadil kousek, že opravdu tam ten šíp letěl. Takže na tuhle vzdálenost asi fakt mířit tou tečkou. Nebo já už nevím. Já už zase ztrácím hlas, tak doufám, že to nějak dopadne. Takže jo, my se potřebujeme napít a potřebujeme se sakra najíst a my nemáme čeho. A my už nemáme ani čeho se napít, jo. No, tak to je teda fakt super. Takže já si tady někde pozbírám tu lampu. Teď nevím, kam jsem mu tady šláhnul. Vůbec si to nepamatuju, jenom vím, že to bylo jako cestou na
Kde to je? Tu lampu potřebujeme jako dost nutně. Jo, tady. Jsem úplně slepej. Lampu potřebujeme dost nutně a my tady budeme muset nějak vyřešit tuhle krizi, ale teda asi to vyřeší ta přehrada nějak. Máme plný zdraví, takže no, teď už nemáme plný zdraví. Nic, takže já se tady vyspím ještě 2 hodinky, abych se rozpustil. Pardon. Abych se rozpustil, tak si tady ještě dám 2 hodinky šlofíka, ale to zase budem umírat už na žízeň. Takže spíš jenom hodinku. A budu se na vás těšit u dalšího dílu. Ahoj.